Zdravím všechny u dalšího videa, já jsem se rozhodla udělat video na háčkovanou roušku, protože je to teď aktuální a ukážu vám tento vzor, ale kdo nechce moc počítat a mít to úplně jednoduché, tak to jde i takto. Tak a pro tento návod budete klasicky potřebovat háček, nůžky, metr, jehlu a bavlněnou přízi. Já zvolila přízi Kory od Vlnaheb, je to 100% bavlna. A pro tuhle přízi potřebuju velikost háčku 2,5. Tak, uděláme si to základní očko. Přenesem ho na háček. A já s touto přízí a s touhle velikostí háčku udělám 55 řetízkových oček. Někdo bude mít jinou přízi, tenčí nebo silnější, takže podle toho zvolte i vhodnou velikost háčku. Ale potom musíte počítat s tím, že když uděláte 55 oček, tak to budete mít menší nebo větší, takže nejlépe si to změřte. Tak, já mám 55 oček hotových plus jedno extra očko. Navíc, takže celkem 56, protože začínáme ve druhém očku od háčku krátkým sloupkem, takže jsme potřebovali jakoby jedno extra očko. A uděláme jeden krátký sloupek do následujících 15 oček, takže teď musíte opravdu počítat, takže 15 oček, jeden krátký sloupek. Tak, když máte 15 krátkých sloupků, tak teď si uděláte jeden polodlouhý sloupek do následujících 10 oček. Takže teď počítejte zase a počítáme do 10. A kdo by nechtěl dělat tu střední část z dlouhých sloupků, ale ono to potom hezky tvaruje. Tu roušku na ten obličej. Ale kdo nechce, chce to mít jednodušší, tak udělejte těch polodlouhých sloupků celkem 25. Jo, a pak teda té části, co budu vysvětlovat, té části dlouhých sloupků, ty si nevšímejte. Jo? Tak, když máte 10 polodlouhých sloupků, tak teď budeme dělat tuhle středovou část a ta středová část je pouze z 5 dlouhých sloupků. Takže teď uděláte jeden dlouhý sloupek do následujících 5 oček. Tak a teď zase do následujících 10 oček uděláme polodlouhé sloupky. Takže jeden polodlouhý sloupek do následujících 10 oček, takže zase počítejte. Vždycky je dobré si to zkontrolovat, když to doděláte, jestli to máte správně, abyste neudělali někde chybu. Thank you.
Tak, já mám těch 10 dlouhých sloupků hotových a teď zase až do konce, mělo by vám to být na 15 oček, uděláme krátké sloupky, takže do následujících 15 oček uděláme jeden krátký sloupek. Thank you.
ale myslím, že ten efekt je potom hezký. Tak a teď zase 10 polodlouhých sloupků. Tak já jsem na konci, zase si vždycky uděláte takhle. Jedno řetízkové očko, otočíte si práci a budete háčkovat pořád za tu zadní nitku. Tady 15 krátkých sloupků, potom 10 polodlouhých sloupků, potom 5 dlouhých sloupků, zase 10 polodlouhých sloupků a až do konce 15 krátkých sloupků. Tak a já si udělám celkem 20 řad, ale je to lepší změřit si to, jestli to sedí přímo na obličeji. Tak já to mám hotové a už nám zbývají jenom taková ta poutka za uši, nebo poutka, takový ty tkaničky za uši, očka. Tak, zakončila jsem ještě krátkým sloupkem. A tu přízi nemusíte stříhat. Aspoň nemáte pak další volný konec. A zase je to nejlepší vyzkoušet, kolik potřebujete, jakou délku, kolik potřebujete řetízkových oček. A děláme jenom řetízková očka. Jedno za druhým. A já jich mám celkem 30. Tak, když jich máte 30 nebo kolik potřebujete, tak už pak jediný, co uděláte, že píchnete úplně na začátek tady někam a spojíte pevným okem. A teď jsem si uvědomila, že jsem ani neřekla, že dělám roušku, velikost roušky pro dospělého. Dámskou. Je růžová, tak dámskou. No, ustřihnete a to je celé. To stejné uděláte i na druhé straně. A pak už vám zbývá jenom tu roušku podšít, protože takhle by to nebylo moc efektní. A vezmete si nějakou nejlépe teda bavlněnou látku a podšijete tu roušku úplně nějakým klasickým stehem. Tak, takhle vypadá ta hotová uháčkovaná rouška. Jo, ještě ji nemám počitou, tady si ji takhle počiju. A bude hotovo. To vám tady ukazovat nebudu, to si udělejte každý sám. Myslím, že každý zvládne vystřihnout kus látky a přišít to nějak k té roušce. Tak, u mě to vypadá takhle. Byla to taková rychlovka, ale účel to splňuje. No, myslím, že vypadá ta rouška hezky sedí na obličeji. Takže určitě to neváhejte zkusit. Spousta z vás se nudí a kdo třeba umí takovýhle ty základní sloupky, základní háčkování, tak si můžete uháčkovat takhle hezkou roušku. Tak to je ode mě vše, pokud možno, tak zůstaňte doma, háčkujte a hlavně noste roušky. Buďte na sebe moc opatrní a uvidíme se příště. Ahoj!